Čaute lidi, vítám vás u dalšího Human Fall Flat. Simulátor opic, natáčel jsem už 50 minut, ale vlastně nenatáčel, takže to jste neviděli, jo, a stejně jsme vůbec nevěděli, kudy dál, protože tenhle level je ty vado, vůbec vám to neukáže, kam máte jít, jo, tohle ještě pohodě, to, na to jsme přišli, jo, tady se strčíte takhle klacek, na to přišel Vedry, počkej, a proč vůbec to snažíme zapřít nějakým klackem, to jde úplně v pohodě, prostě na sílu, dívej, si takhle skočím a dívej, už to tam praská úplně samo, to převážím sám. No ty rozhodně. Dívej, hrubou silou to zhodím úplně na pohodu, nemusím to tady páčit klackem jak debil, někam něco strkat, dívej. Vedrej, nedělej to klackem, já chci najít jiný způsob. A nehajluj, já tě vidím. Já jsem doufal, že teda mám aspoň trošku soukromí. No, ty vole, ta hra. Zvládl jsem to. Počkej, zůstaň tam. Já tě zachráním. Jak? Počkej, musím přeručkovat, viď? Nemusíš, tady, chytni se. O, ty vole. O můj bože, pomoc. Držíš se toho? Jo. O můj, ty jsi zachránce, Vedry. Ty jsi zachránce, vita. Co? Co? Aaaa! Já se fakt snažím, ale... Aaaa, že to spadlo na hlavu. Prtele, já to nevidím. Kamo? Chcete, to spadlo na druhou stranu. Tak to je ale fakt průšvih. Aha, to se spustil, já jsem to říkal, proč jsem to vytáhl tak jednoduše. Já se poseru. Hele, co já nevím, mě to předtím přišlo prostě podstatně jednodušší. To je dobrý, nasun to tam a nekecej. No co je to za rány? Erdo. Co? I've got a problem. Jak ti to ještě ta hra ukazuje, ne? Že to máš udělat takhle, že to máš takhle zapřít. Prostě takhle, takhle v tom původně, v téhle původní kombinaci. A pak ti to, pak ti to neukáže vůbec nic prostě. Pak se musíš proměnit ty vole na Dalai Lámu a reinkarnovat se. Já mám pocit, že nám to ukazuje, my jsme jenom stupí, podle mě. No dobrý, jedním klackem jsem to zvládnu. Vem ten klacek, budeme potřebovat ještě. Tamo. Tak ho tam zasuň. Pane bože. Come take me. Kudla se nemůžu trefit. Jo, počkej, jo. Jo. Ne, ne. Počkej, tak já tě tam dostrkám rukama. Proč máš tak široký boky, ty vole? Já tomu nerozumím. Vlez tam. Tohle je divný. Kámo, ten idiot to prostě nechce. Ne! Ne! Fuck sake. Jdeš pozdě, brácho. Kurva. No, tlač. A už to leze. Vidíš to. Chytím tě za ksicht, tady to. Tady from the bottom, now whip. Ježišmarja. At the bottom. Ne! Ne! Já, kámo, kde je ta láva? Já odmítám tohle dělat. Já, ne, kurva, tohle úplně zapomněl. No tak teď to uděláš ty, prostě. Tak jo. No jako stejně se budeme muset kooperovat, takže je to úplně jedno. Kámo, počkej, co děláš? Co? Jo, ty... vlastně ne, to děláš správně. Ježíš, klid. Klid, radio! Jo, aha. Armáda se rozrůstá. Prdele. Tak, dobrý. Já prostě natáčení dostal subscribe, ty vole. Mapky si, děkuji ti za suba. Vítej mezi náma. Už je to, aha. Tyjo, ty si to děláš sám, to je hustý. Ne. Herdě, mám mi bože. Víš co? Ano. To prostě... Co děláš? Ne. Dívej, prostě to chytni. Takhle. Ale to je víc práce. Není to víc práce, je to prostě mnohem víc straightforward, prostě to chytni. Držíš to? Tak mi to podej. Já se snažím, kurva. Já prostě dáme to do šádu. Máš to? Mám mi to jednou rukou. Už je druhou. No. Pohoda. Si musíme využívat toho, že jsme dva, jinak se toho zhebnu z té hry. Tak. No, teď mi to podej. No, super. Teď to zase já podám tobě.
Dělají, než mi z toho praskne cévka v čurákovi. Tak. Jo, počkat. Jasně. Podej mi to. Fuck me. Mám to. Oh, můj bože. Jo, dali jsme to vedry. A nemuseli jsme přes kurvený cancer klícky tady tahat. Do prdele. No a teďka, co to je, jsi je vypěstil normálně? Líbí se ti to? Jo, až jsem to chcípl. Co je? Kámo, tohle je první hra, kde si můžeš dát self blowjob. OK. Game of the year. Už se těším, až to bude ve VR-ku. Aaaaaa! Okay. Teď jsem si jel tam dolů. Ne! Nooo! Do řiti! Ne, já nejsem tady. Jo, vlastně to nevadí vůbec. Jestli se nám loadnul checkpoint, tak to nevadí. Jestli se nám neloadnul checkpoint, tak to vadí. No, jsem zpátky tady u těch klecí, no. Fakt? Jo, ale já jsem tady u té lávy, ale... Tak rychle už tam je. Ale ne, správně. No, jako... Tady si vůbec dajíme rady, lidi. Podle mě plán je takovej, že prostě tam dojedem po tom šutru a pak se chytneme toho a tam je houpačka, kámo. Kámo, my normálně můžeme odsaď skočit tam dolů. Kámo, brácho. Ty vole. Mm-hmm. What the fuck? Vycer se normálně na ten kámer a pojď tudy! Kurva. Co se děje? Ono se tam dá skočit někam jinam. Já nechci za tím šutrem, já tam prostě nechci, to je takovej, to je tak disgusting místo. Tam vůbec nic nevidí, co má člověk dělat, tam prostě padá jenom furt dokola nějaký šuter. A ty po něm asi můžeš přeběhnout někam, kde stejně ty vole... Do řiti! No, ty. Kurva. Co, mě paroduješ, jak furt nadávám, jak jsem furt naštvaný? Jo. Ty vole, ty vůbec nevíš, ty neznáš mou story, jsem chlastal o 5:30. Kde seš? Hele, já jsem tu tady, úplně tady, koukej. Jo. Tu jsem. Ne, a! Jseš úplně někde jinde, to jsem rád. Ne, a tady jsem, tady to můžem celý skipnout. No jasný, jo, to rozhodně skipnem. To je takzvaný skipas. To, rozhodně to skipnem. Rozhodně. Ježíš Maria. Pane bože, jo, nějaký jiný místo. Vy jste to neviděli, jste 50 minut, ty vole. Můj, já tě nemám rád, ale hello, loading. Se... Kámo, to je už tím, že jsme skipli celý puzzle, jenom tím, že jsme ho obešli, ne? Nice. Kdo ví, jestli to byl puzzle, jestli to nebyla jenom past na kretény. Možná. Ježiš, bude tohle. OK, tady musíme zvednout tuhle bránu, tamhle je kláda a my to musíme ještě zatížit, ježiš. Tak co když bych si na to stoupnul já? To je to dost? Lol, jo, chytni se to. No, dobrý. A tady bude exit, prostě. Jo. Seems easy enough. Kau, to vypadá jak exit. Počkej, já se za něco chytím. Ne za tebe, pusť mě. Ej, mám sebou Ečko, brácho. Mám sebou Ečko. Já mám Káčko jako kokot. Nebo kokotina, jako tahle hra. My jsme z toho levelu vůbec nic neudělali. To je dobrý, já jsem spokojený. Jako vážně. Já jsem spokojený. Jsme nevyřešili jedinej puzzle v tom levelu. Já jsem spokojený, ty vole, já jsem fakt spokojený, já to nechci už, já to nechci. Low checkpoint. Aha. Jo, můžem padat furt. Nej, tohle taky level. Kámo, tenhle level je obtížný, ten už asi nedáme. Já mám takový pocit, že člověk musí mít 200 IQ, aby se dostal skrz... Ne! Přestaně držet za bradavku vedry! Au, to bolí! Nice. Co to bylo? And forever and never. Navždy spolu. Prvě navždy spolu. Jo. Nic nás nerozumí. Jo. Počkej, a co když jim dojdou už jména?
Tohle je divoký tanec. Už jsme u ředitele developmentu tohle. Tvoje břicho tak krásně. Kolik lidí na tomhle do píči dělalo? Herdio, ty jsi takovej voňavej. Jo. Oh. OK, to je všechno. Co to kurva? Ne, to už je fakt... Já ti použiju jako pološtá. Aaaa, to je... Kámo, bonus content. Ne, to není bonus content, to je smrt. Co, to už je konec? Konečně? Počkej, stoupneme si na kraj a zmáčkneme Ičko oba. OK. Jako signalizace je konce téhle série. Bylo mi sí rádio. Oh shit. Já jsem uklous, jako vždycky jsem to postrál. I'm sorry, jo dobrý. Gacha, bitch! A co teď? Okay. Teď se rozloučíme. Nekonečný pád? Yes. OK. Tak jo. Lidi, bylo to skvělý, hlavně ten poslední level byl strašně hard. Ale ne, nebudu ho dělat celý, protože jsme ho dělali 50 minut tam u toho šutru a... kdybych chtěl 50 čuráků, tak by všichni prasknou a je země ženská. A jo. OK, to je všechno. Dohráli jsme to. Super. Bezva. Jestli chcete, abychom ten level udělali pořádně, tak samozřejmě si o to můžete říct komentářík. Můžeme to třeba udělat na Vedryho kanál zase. Ale bude vám to k ničemu. Já už jsem s tím skončil, jo? Chtěl bys něco říct, Ráďo? Jak se ti líbila ta hra? Jsem rád, že už ji nebudu muset nikdy zapnout a doufám, že mi uznají refund, i když mám, kolik mám hodin? 4 hodiny? Wow, 6 hodin. Dobrý, to je v pohodě. Jo, tak třeba když tam napíšeš nějakou secerivnou story o tom, jak už nemáš peníze a manželka tě chce opustit, protože jsi tu kravinu koupil a tak třeba ti to vrátí, víš co? Vedry, seš tady? Jsem tady. OK. Dobře. Tak čau! Ahoj!